že malej viděl vlastně mě, jak hraju a ten fotbal od malinka on kopal. Já jsem viděl, že něco začal chodit nebo prostě dostal do ruky míč, tak by se s ním házel nebo se s ním kopal a moc jsem ho přemluvat nemusel. Jmenuji se Lukáš Micer a je mi 10 let. První jsem začal hrát v Chabrech a teďka hraju ze Slavy. Tak baví mě dávat goly a baví mě nahrávat na goly. Snažím se mu říkat, co dělá dobře, co dělá špatně, ale co dělá dobře, to se mu poslouchá dobře, ale co dělá špatně, to nechce nikdy poslouchat. A kolikrát vidím jako něco jinak, ale těm trenérům do toho nechci mluvit, protože jsou oni trenéři a já jsem jenom rodič, takže já si radši stoupnu někam na stranu a i když kolikrát bych nejradši přeskočil to zábradlí a běžel mu nasekat na zadek, tak nemůžu a držím se. A někdy je třeba spokojený, jsem hrál dobře. Já mám rád, že to je kolektivní sport, který se samozřejmě dá hrát i ve dvou věcech, ale myslím, že to je právě ten respekt vůči těm druhým, že tam je v tom fair play, mělo by být fair play. A určitě to klidný zodpovědnosti, nějaký povinnosti, chodit na ty tréninky, jo, poslouchat toho trenéra, takže já si myslím, že těch dobrých věcí tam je hodně. Čím více těch kluků ten fotbal přitáhne, tím větší šance je, že uchytne se nějaký talent a že těch talentů, který momentálně si myslím, že zase nemáme, prostě přibyde. Čím víc dětí budeme mít a kvalitnějších trenérů, tak já věřím, že aspoň vychováme daleko víc lepší fotbalistů.